konec prohibice v 33. Z toho jste asi radost neměli, co? Konec zlatých časů. Tak trochu, ale mělo to i světlejší chvilky. Nakonec jsem se opravdu oženil se Sárou a narodila se mi dcerka. Bylo to docela šťastný období. Ale i v obchodě šel život dál. Na prohibici jsme vydělali ohromný prachy, se kterými jsme se mohli pustit do spousty jiných obchodů. Hodně věcí se legalizovalo, měli jsme normální firmy, byli jsme úplně legální, stavebnictví, doprava, restaurace, ovládli jsme některé odbory. No a pak tu byl samozřejmě hazard, herny, loterie, byli jsme na tom vlastně skvěle. Jenom drogám jsme se snažili vyhýbat, i když to nebylo kolikrát jednoduchý. Ale černota jako černota, ne? No to jste navomil. S drogama přicházejí velký prachy a ještě větší průsery. A když má někdo průser fízlama kvůli drogám, udělá dobře, když se přizná. Když ho čapne jeho rodina, rovnou ho odělá. Drogy jsou prostě tabu. Co pak, existuje nějaký tribunál, který to posuzuje, nebo co? Jo, něco takovýho. Bosové rodinci zvolejí kápady tuty kápy a pak řeší velký problémy a stanovují pravidla hry. Takže zločinci, kteří porušují zákony, mají vlastní soud, který jim zákony stanovuje a pak je soudí. No to je úžasný. Zákony nejsou žádný neměný slovo boží. Vymýšlejí je lidi a jiní lidi si můžou vymyslet jiný zákony. Každá země na světě má jiný zákony. To si vždycky jenom někdo, kdo má velkou sílu, prosadil svoji vůli a záleží na každém, jestli bude sloužit někomu cizímu nebo jestli si prosadí svoji vůli. Proč by se měl Don omezovat vždycky, když si skupinka bláznů něco vymyslí? Prohibici vyhrála mafie se svýma zákonama. Hrstka chudejch, nevzdělaných přistěhovalců ze Sicílie byla silnější než USA se svýma všema zákonama, soudama i policií. Tomu já říkám výkon. Přes všechny ty vraždy, všechno utrpení, které se okolo nich šíří. Ale vy si myslíte, že mafie si zabíjí nevinný lidi, jak si ji zachce? Mafie trestá ty, kteří porušují naše a většinou i ty vaše zákony. Bohužel, my nemůžeme někoho zavřít do vězení nebo mu dát pokutu. A každý, kdo se s náma dá do spolku, ví, co ho čeká, jestliže nás zradí. Lidi lžou a kradou a takových parchantů, co mají neuvěřitelnou radost, že okradli mafii, je asi stejně jako mafiánů, co mají radost, že podvedli stát. A co výpalný, krádeže a přepadení, ha? Všichni poldové přece taky nejsou svědci. Žádnej don nenabádá svoje lidi, aby jen tak někomu škodili. To, co dělají na vlastní pěst, není naše starost. A co se týče výpalného, divil byste se, kolik lidí chodí za donem, o radu nebo o pomoc sami. A rádi za to zaplatěj. Don je vážený člověk, ale ne každý don je jako Salieri, to je pravda. No vidíte, ten váš systém funguje, ale víte proč? Protože jste banda egoistů. Nezáleží vám na něčem, než jenom na vašem prospěchu. Všechnu energii vkládáte jenom do toho, abyste se měli jako prasata v žitě. Proto jste tak úspěšní. Staráte se jenom o sebe. My se staráme o všechny. Pár policistů musí zařídit bezpečnost pro všechny bez rozdílu. A to dá mnohem víc práce. To je sice pravda, ale Dona můžete ze svý péče klidně vynechat. Ten se o sebe postará. A co vy? Proč tady sedíte vy? A Tome, to je dobře, že jdeš. Už jsem se bál, že se tě nedočkám. Dobrý den, pane. Co se děje? Ale představ si. Celý týden jsem se těšil, že si dnes zajdu k Pepému do restaurace na oběd a můj osobní strážce se zrovna dnes omluvil, že je nemocný a nemůže mě tam odvést. Tady v baru není nikdo, kdo by mě tam odvezl a nerad chodím do společnosti sám. Nevadilo by ti tam se mnou zajet, viď? To určitě ne, pane. No výborně, tak to můžeme zrovna vyrazit, už mám docela hlad. Máš sebou pistoli, Tome? Jo, mám. Myslíte, že ji budu potřebovat? Aha, to snad ne, ale jistota je jistota, vždy to znáš. Tady máš klíčky.
Tome, strašně už se těší. Pepe je rozený Sicilián a hlavně vynikající kuchař. Vždycky, když chci nějakou specialitu z domova, zajdu k němu. A počkej, až ochutnáš ty jeho síry. Ty jsou prostě vynikající. Luigi není špatný kuchař, ale Pepe, to je opravdový mistr. Konečně. Mám hlad jako vlk. Je, Donne Salieri, vítám vás, to jsou k nám hosti. Pepe, ani nevíš, jak už se těším na tvoje speciality. Bylo to vynikající, Pepe. Nic tak dobrýho jsem už dlouho nejedl. Děkuju, Donne, pochvala od labužníka jako vy mě vždycky potěší. Ale prosím tě, co pak já jsem za labužníka? Kdybys viděl, co jsem si včera uvařil k večeři, určitě bys mi tak neříkal. Dáte si ještě něco, Donne? Mám tu výborné Chianti. Opravdu? No tak to jsem s ním, Pepe. Hned to bude, pane. Bylo to vynikající, pane. Budu se muset někdy zajít se Sárou. A tak to bys určitě měl, Tome. Jenom pozor, aby se Sára neurazila, že vaří hůř než Pepe. Co to má čertu znamenat? Takhle nepřichází to oběd. Moro asi nemá co dělat. Tak ti mohli počkat, tak ochutnat to víno. Burani. Hoď mu tam dáreček, Joe. Třeba ho vykouříme. Pracovat pro vás je velice zajímavé, pane. Cože? Vůbec tě neslyším, byla to hrozná pecka! Ano, pane. Tome, vypadá to, že tudy sebe nedostaneme. Zkusím naběhnout někudy zadem a já se je pokusím zabavit. Ano, pane. Dávejte na sebe pozor. Díky bohu, zvládli jsme to.
I když mi ještě teď píská v uších z té rány. Musím říct, že máš docela odvahu, Tome. Zachránil si mi krk. Díky. Vy taky nejste nejhorší, pane. Pane bože, to je spoušť. Pepe se naštěstí schoval. Chudák. Budu mu muset poslat nějaké peníze na opravy. To bychom měli. Pane, zajímalo by mě, odkud mohli vědět, kde budeme. Myslíte, že nás sledovali? Myslím, že ne, Tome. Mám takový dojem, že vím, kdo mě prásknul. Kdo? Carlo. Můj osobní strážce. Ten zatracený skurvisyn. Jedinej věděl, kam dnes chci jít. A ještě se na dnešek vymluvil, že se mnou nemůže. Moc dobře věděl, co se stane. To zní docela pravděpodobně. To bych řekl. Roztrhnu toho parchanta jako háda. Carlo bydlí v činžovním domě v Malé Itálii, kousek od našeho baru. Ten dům má dole pizzerii. Jedeme. Carlo, ty parchante, jdeme si pro tebe. Tak jdeme na to, Tome. Vyraž dveře, jdeme tam a toho parchanta poděláme. Utíká nám po požárním schodišti, Tome. Dostaň ho! Ježiši Kriste, co se to tady děje? Pane Bože, tady se to děje! Držte hubu, ženská, nebo vás taky sejmu! Zavolejte někdo policii! Zap toho hajzla, Tome! Nešetři ho! Oddělej toho parchanta! Nepárej se s ním tak! Je to sráč! Vražda! Vražda! Víte co, pane? Co? Ještě nikdy se nezabil chlapka ve spodňárech. Je to nic. Já taky ne. Všechno je jednou poprvý. To víš, stávkování není žádná legvace. Ale koho pak to tady má? Zdravím tě, bracíčku. Co pak to zas provádíš za neplechu? Ale tady pánovi se zdají finance naší odborové organizace příliš neprůhledné a chtělo by se mu stávkovat. Vždycky říkám lidem, že stávka je špatná věc. Moc špatná. Pokud ovšem není řízená mým drahým bratrem za určitým vyšším cílem. Tohle vám neprojde. Chlapi vám ukážou. Myslím, že bych jejich odvahu nepřeceňoval. Vy svině! Ale kvůli této diskusi jsem bohužel nepřišel. Teď dostaneš několik, doufám, že podnětných impulzů k přemýšlení o principech, na jakých pracují odbory v této svobodné zemi. Pokračujte, chlapci. Co ti krám přivádí, bratře? Salieri je naživu. Jak to mohl přežít? Bohužel, pokud vynecháme jeho osobně, tak se nemáme koho zeptat, co se stalo. Naši muži jsou mrtví, návštěvníci restaurace jsou mrtví a ten práskač Carlo taky. Mohl bys už konečně držet hubu? My se tady pokoušíme bavit. Běž do prdele! Takhle se s panem Morarem nemluví. Hulvát. Pane bože, měl tam být sám. Jak by mohl takovej dědek zabít tolik našich chlapů? Je stejně starý jako já, takže bych ho tak nepodceňoval. Ale sám tam asi nebyl. Myslím, že teď právě plánuje, jak se nás zbaví. Co budeme dělat? Zkusím něco vymyslet. V každém případě si dávej dobrý pozor. Teď po nás určitě půjdou jeho nejlepší lidi. Takže jsme ve opravdový válce. To už jsme dlouho, ale teď víc než kdy předtím. Dobře se opatruj, bratře. Pane, vypadá to, že už má dost. Co máme dělat? Doražte ho a hoďte do moře.